Ahoj holky, ahoj kluci, počase vás opět zdravíme tady od nás z divadla Kouzel. A protože se vám první tři díly našeho společného čarování líbily, tak jsme pro vás připravili pokračování. No a k tomu dalšímu kouzlu budeme potřebovat skleničku, minci, kolik je to peněz? Řekni. Pěti korun. Máme tady pěti korun a prázdné pouzdro. Natálko je skutečně prázdné. No. Koukej tu minci, pěti korunu položím hezky sem. Přiložím takhle skleničkou a schválně. Kdo mi poradí nějaké pravé funkční kouzelnické zaklínadlo? Kdo mi něco poradí? Simsa, simsa tak vyzkoušíme společně s rozhárkou simsala, simsalabim. Pár nezbytných magických tahů. No a koukej na to. Hele, ta mince zmizela. A koukej na tálko. Tady není. Opravdu tam není. Zkusíme ji zase přičarovat zpátky? Yep. Jo, zkusíme. Tak všichni ještě jednou simsala, simsalabim. Sim sa, sim sa, no a hele, povedlo se vám to, ta mince je zase zpátky, tak co, naučíme se to společně? Vyzkoušíme yeah. si to? Tak když jsem říkal, že budeme potřebovat minci, pouzdro a skleničku, tak jsem neříkal tak úplně pravdu, protože budeme potřebovat ještě jeden list papíru, v našem případě červený list papíru a koukejte na to. Teďka vám to prozradím. To není obyčejná sklenička. Koukej na to. To je sklenička a teďka už je vám to asi jasné. To je sklenička, kde z druhé strany je takto přilepený úplně stejný papír. To znamená, když já potom přiložím tu skleničku, kde je takto nalepený papír, tak ta mince nám jakoby pro naše oči úplně zmizí. Je to takový malý optický klam. Rozumíte tomu? Tak já to předvedu ještě jednou a potom to všichni společně vyzkoušíme. Ukážeme kamarádům, že máme minci, prázdné pouzdro, ale pozor, tu skleničku pochopitelně nesmíme zvedat. Kdybychom ji zvedli, tak bychom všechno prozradili. Ano? Potom vezmeme pouzdro, přiklopíme takhle okolo skleničky, ano, a vezmeme s tím pouzdrem i tu skleničku. Poté pár nezbytných magických tahů. Pouzdro dáme pryč, no a nyní, jak vidíte, ta mince zmizela. Tak vyzkoušíme to společně. Jo. A potom samozřejmě jenom takhle zase vrátíš minci zpátky. Je to jasné? Jo. Tak pojď, já tě povedu. Ničeho se neboj. Tak divákům by se řekl, že máš minci, ukázal by si pouzdro. Ukaž minci, ukaž pouzdro. Tak, je prázdné. Není to pouzdro hezky, dej na tu skleničku. Ano, Mikuláš, je přesně tak. A i s tou skleničkou přikrej tu mince. Tak, pouzdro odendej. No a mince nám zmizela. Koukej, na první pokus se ti to povedlo na výbornou. A nyní zase minci objevíme. Tak, pořádně bafni i s tou skleničkou. A mince je zpátky. No a my Mikulášovi zatleskáme a vám přejeme hodně okouzlených diváků.